Už víte, že pro smysluplnou chůzi a vůbec pro ideální zapojování břišních svalů a práci vlastně celého hlubokého stabilizačního systému potřebujeme při chůzi, aby docházelo k rotaci v pánvi a rotaci v hrudníku, kvalitnímu nádechu, aby se vlastně napřimovala ta páteř. A často totiž se děje to, že my tím hrudníkem málo kdy rotujeme, protože pokud tlačíme kočárky nebo neseme v rukách tašky nebo jedeme na kole, tak vlastně ta rotace hrudníku je limitovaná. A to je taky důvod, proč potom vlastně třeba i to scelování diastázy trošku je zbržděné, neboť tam vlastně není ta pružnost, flexibilita právě v tom rozpohybovaném hrudníku a zapojeném tom hrudníku v té mobilitě a rotaci do chůze. A takže uvědomte si, kdy vlastně opravdu ten hrudník rotuje, když chodíte, a kdy je naopak statický na místě. A to poznáte tak, že když vlastně ta hrudní kost vám směřuje rovně dopředu a ani se nehne, tak je jasné, že ta rotace hrudníku tam není. Ale pokud ten hrudník se protáčí ze strany na stranu, tak jako kdybyste měli a viděli jste vlastně ten zip, který tady mám na tom hrudníku, a vy jdete a točí se ze strany na stranu v hrudníku, nikoli v pánvi, tak je jasný, že ta rotace tam je. Takže takový krásný, jednoduchý důkaz toho, že jestli tam je rotace hrudníku nebo není. Zdraví vás Jolana ze smysluplné chůze, z pohybotéky a i taky z kurzu diastázy. Mějte se krásně a ahoj.